My si vlastně dokumentujeme všechny případy, jo, který máme vlastně za tu dobu. Jo. Tady vidíte 60. případ teďka, který budeme řešit, a tady už máme i vyřešený případy, jo, který jsou dokladovaný prostě. Tady třeba můžeme... Co znamená vyřešený případ? Vyřešený, uzavřený. To znamená, že jsme tam byli a už tam prostě v tom místě nestraší, nejsou tam žádný paranormální aktivity, entity jsou odvedený, dům je vyčištěný, je tam klid. Tak, máme všechno. Pamatujete si, kdy jste viděl prvního ducha, nebo kdy jste se setkal s první entitou? Pamatuju. Bylo to v roce 1994, kdy mýmu staršímu synovi šlo o život. Jo, on měl lymfoblastickou leukémii a objevila se mě moje babička, mrtvá v té době, která v mé pracovně prostě seděla naproti mě a akorát takhle ukázala. Jo, a v myšlenkách vám najednou přijde, že se něco děje, že je jako zle. A kam jste nás to vlastně vzal? Kam teď jdeme? Toto je vlastně, to místo se jmenuje Stránská skála. Je to velice známý takový tadyhle, byste mohli vyběhnout nahoru. Aha. Ať to nemusíme ukázet. Tam je taková ta štola. Tady bude ta štola. Aha. To takhle udělám. Pojďte. Jo, děkuju. Pozor. To by byly švíhané. Tam jsou nějaký duchové v té štole? Tam se vyskytují nejen duchové, ale entity už hrozně dlouho. Jo. Je to takový hodně známý místo tady tímhle ctím. A vlastně tam vzali ty entity? Tady v tomhle místě, jo, tady z té skály se zřítila, jmenovala se Anička Vostárková, mladá dívčina, kolem 14 let, jo, která údajně měla spadnout z téhle skály a tady nahoře, tady jak ukazuju, tak tady má takový jako pomníček. A kdy to bylo? V roce 1936. Jak vlastně vypadají ti duchové nebo entity? Mají takové ty černé roztažené huby, jak to mají v těch japonských hororech? Ne, ta realita je jiná. Většinou ten duch nebo ta entita vypadá třeba jako černá postava. Někdy to mívá kápí a v té kápí není žádné obličeje. Je tam prostě prázdno, například. A to je mnohem děsivější, než kdyby se to šklebilo nějak. Tady je 8,6 stupňů. Jo? V případě, že přijde entita, což se projevuje ochlazením, jo, během pár sekund až o 10 stupňů třeba dolů. Jo? A setkali byste se tady s tou entitou, která je tady domácí někdy? Setkali jsme se tady jednou. Jo? Neměli jsme tenkrát ještě termokameru ve vybavení. Jo? Na termokameře dá se říct, že je to vidět. Takhle viděl predátor vlastně. Jak vypadám já? No. Vypadám tak jako monstrum. Kdyby to byl duch teda, tak jak by to vypadalo? Kdyby byl duch, tak to bude vypadat takový zelenkavý, někdy to bývá malinko do žluta. Ale a nemývá to nohy, což vás jako tak dokáže vyděsit, že to by jsme asi tady tak neprodlívali, takhle v klidu. Aha. Já bych zase tam to světlo. No, dělejte pomalé ruku pryč. Tak, vidíte? To je hezký. Takhle by vypadala entita asi, jo? Takhle. Aha. Jo? A ona se nám vybila aku. Že je vybitý, jo? Mhm. To je divný. Teďka nám přestanou jít všechny světla. No ale pozor, kamera tam byly, vypne. Pozor, tam byly fungelové baterky. Ale proč se vybily? Aha, ježi, vy nás strašíte ale teďka. Já vás nestraším, tady je to normální, jo? Tady prostě, když jsme měli zdroj, tak najednou prostě jsme byli bez šťávy. Aha. Pokud v to věříte, tak máte vůči těmhle těm jevům respekt, což je dost jako důležitý ten respekt mít, jo? A když tomu máte respekt, tak ono to má respekt samozřejmě k vám. Teď nevím, jo, to se mi asi mám nějaký mžitky, ale úplně jsem tamhle něco viděl, ale to je asi tím tématem, o kterém se bavíme. Za náma? No, za vámi, Tady lidi popisovali koutkem oka. Jo, teďka tamhle, tady stačí každý prasátko někde hodit. Koutkem oka se říká vždycky, to lidi vidí, jo. Protože když už se zjeví
jakoby ten zemřelej, tak to už teda musí být hodně silná transformace té energie, kterou to potřebuje tady k tomuto úkonu, jo? Protože normálně duch nebývá vidět všude. Tak, jsme nechali kufr. Tak jo, tak ho bereme, asi jdeme. Přespat tady není dobrý nápad, jako. No, tady hlavně ten ráz po zádech běhá i úplně, no, oni tady jak jsou, je tady zima, tak... Jo, ale oni nejsou zlí, neublíží člověku, pokud vlastně... Takže myslíte, že teďka tady prostě jsou s námi? Jsou. Jak je to vlastně teda s duchama v té jeskyně, ten duch té holky, je tam teda někde, potkali jsme ho? Vlastně už několikrát tady provedli různí lidi, různý odváděcí rituály a takhle, takže si myslím, že co se týče té holky, už může mít klid dávno tady duše, ale spíš bych to nechal tak trošku s nadsázkou, protože se nejedná jenom o ňu. A je jich tam spousta. Je jich tam spousta a řekl bych spíš, tak jak my to říkáme, že prostě hrdinové mlčí a vítr ví své o tomto. A světlo nám dochází, takže končíme. A světlo nám dochází, takže končíme.